Ahoj, já tě vítám u tohoto videa a pojď se se mnou podívat, jak jsem vyráběl trofeje ze dřeva epoxidu pro Technologické inovační centrum. Můžeš vidět tady a my se jdeme podívat na samotnou výrobu. Tady už mám nachystané krásné ořechové dřevo, mám tady dvě desky, aby to vyšlo, protože bude to celkem 6 trofejí, což znamená první, druhé, třetí místo pro dvě kategorie. Tady už hobluju dřevo, vidíš, že to mám podložené na takové koze, protože předělávám dílnu, takže musel jsem si poradit. Rychle jsem to přebrousil tady v širokopásové brusce, ať je to v klidu. Zapomněl jsem natočit nařezání, ale na tom nebylo nic složitého. Tady už vidíš, jak se to laseruje. Mám jenom tady tyto dvě videa, zapomněl jsem to natočit na široko, ale myslím si, že to vůbec nevadí. Další krok po vylejzrování bude ten, že jsem si napenetroval tam, kde budu dávat epoxid, aby mě to neprosáklo mimo ten text. Nechal jsem to zaschnout a máme tady další den, tady už jsem si namíchal zase epoxid, dávám ho do takových jenom menších kalíšků, protože nepotřebuju ho moc. Tady už se díváš na samotnou pigmentaci, vybral jsem 3 pigmenty, nebo dalo by se říct 3 odstíny, zlatá, stříbrná a bronzová, takže ten první jsem dal Crystal Gold. Tady na ten druhý dávám kombinaci Satin White a Stone, aby z toho vznikla taková víc do stříbrna. A na třetí místo dám pigment bronz. Jak vidíš, mám tady celkem 6 cen, což znamená dvě kategorie, první, druhé, třetí místo. Je to tam napsané textem, který je teď tak drobný, že to nejde vidět na kameře, nicméně na fotce to vidět jde. Co se týče toho designu, tak ten je asi třetí verze, musel jsem se držet nějakého design manuálu, co tam mají, a zároveň to udělat tak, aby to vypadalo hezky na tom dřevě. Mezi tím, co tady vykládám, tak vidíš, že jsem si rozmíchal zatím ty pigmenty. Je důležité to dobře promíchat a nechat trochu odstát, aby tam nebyly bublinky, protože to se pak všechno projeví. Nejlepší je ještě dát to třeba do vývěvy. Tady jenom hodím zrychleně, jak vyplňuju ty texty. Jak můžeš vidět, tak používám na to stříkačku. Je to takový lifehack, protože nevyleješ vedle, můžeš to dávkovat přesně, jak chceš. A je to fakt jakože docela přesné, což si myslím, že je super. A náklady na tu stříkačku jsou asi koruna, takže i cenově jakože se to vyplatí. Tak, teď potřebuju červený pigment, tam si dám tady tento Wine Red pigment a budu s tím vyplňovat nápis TIC, jo, což znamená Technologické inovační centrum. Mám to vyplněné už na všech, trochu jsem to zrychlil a teď ještě potřebuju vyplnit text a rohy. Na to jsem zvolil tady ten černý pigment Black Pearl, rychlé zamíchání a zase přichází injekční stříkačka do akce a vyplňuju to všechno postupně. Tady jsem vyplnil vlastně ten text, rohy a ještě takové logo z Zlínského kraje, co je na horní straně. Je to sice nemilé, ale zapomněl jsem natočit, jak jsem to brousil, nicméně tady to nebylo až tak složité, protože tam nebude žádný epoxid, který leštím do nějakého vysokého lesku, takže jsem brousil do nějakých asi 600 hrubostí. Jo, což je jakože pohodička, tam není velice co pokazit, dalo by se říct. Tady se díváš akorát na olejování, používám tady ten Odys Oil, toto co vidíš, ta velká lahvička, tak to je penetrace, tím se nanáší první vrstva, aby to bylo lepší vsáknutelné. A potom na další, můžeš vidět v pozadí, není to až tak zřetelné, ale mám tam napravo takovou menší lahvičku a to je hustší olej, který se dává až na další vrstvy. Tak, mám tady finish, dodělávám poslední kousek a teď se to musí nechat pár hodin, aby se tam ten olej natahl, pak dám další vrstvu a zbytek setřu. Tady už můžeš vidět, jak to vypadá nádherně na denním světle, na některých záběrech máš detail, na některých je to z dálky a myslím si, že se to fakt dobře povedlo. Nezapomeň mi tady dát like a odběr, tebe to nic nestojí a mě to pomůže v algoritmech. Napiš mi do komentáře, jak se ti ty trofeje líbí a budu rád za konstruktivní kritiku.